Marian Šidlo Friedl je hudebníkem a pedagogem mnoha uměleckých tváří. Je učitelem v základní umělecké škole a na katedře muzikologie Filozofické fakulty Univerzity Palackého. Věnuje se oživování hry na zapomenuté nástroje, popularizaci lidové hudby, hudební produkci a hudební tvorbě v žánrech od klasické hudby přes folklor, world music až po jazz. Prostřednictvím řady hudebních projektů propojuje prostředí školy s profesionálním světem. Je autorem a realizátorem myšlenky vyučovat ve své domovské zušce hudební obory hra na jazzový klavír a hra na jazzový kontrabas, což je v rámci celé republiky unikátní počin. V mém případě je to velmi jednoduché, Moje životní hvězdou je hudba. Od malička jsem hudbu hrál a chtěl jsem se stát muzikantem. A součástí mojej hudební dráhy je taky to, že jsem i učitel hudby. Moje hlavní zaměstnání je tedy být profesionální muzikant, ale současně vlastně učím taky děti. Takže teď se nacházíme v základní umělecké škole ve Frenštátě pod Radhoštěm, kde z mého rozvrhu můžete vidět, že tady učím nejrůznější nástroje, jako je kontrabas, basová kytara, Zobcová fletna, klarinet, jazzové piano, všechny ty nástroje přišly do mého, životě, do mého života stejně tak náhodou, jako i ta pedagogická činnost. A pokud se taky ptáte přímo konkrétně na člověka, který mi přivedl tady na tuto životní dráhu, tak bych rád vzpomněl mého dědu, který byl velký muzikant a s ním jsem hrával ve vesnické kapele díky němu se tady teďka můžeme setkat. Ještě bych chtěl říct, že je mi velkou ctí, že můžu získat tuto cenu. Jsem za to velmi vděčný, byť teda nikdy jsem se jako pedagog necítil. V podstatě jsem praktik, který z těch svých praktických zkušeností se rozhodl taky předat něco ostatním. A bohužel 28. března se neuvidíme, tak vás srdečně zdravím aspoň tímto prostřednictvím, prostřednictvím kamery.